Jsme na místě, kde probíhá záchranný archeologický výzkum, při kterém se odkrývá barokní opevnění a to v podobě z části dochovaného bastionu nebo zdiva konstrukce bastionu a hradebního příkopu. Takže Vladimíre, víme něco blíže o tom, kdy třeba tento úsek opevnění byl konkrétně vystavěn? Tak pražské barokní opevnění bylo budováno zhruba od konce 40. let 17. století do konce let 20. století 18. A právě tento úsek poblíž Pořícké brány patří těm nejstarším, který byl vlastně budován už od toho konce 40. let a v letech 50. Před opevněním byl vyhlouben příkop a nad ním bylo postaveno zdivo bastionu, které je tvořeno masivním kamenným zdivem s čelní cihlovou plentou. Zdivo bylo z vnitřní strany armováno kamennými pilíři a dosypáno zeminou do výšky bastionu, která od paty zdiva činila zhruba 8 až 9 metrů. Vlastně na co reagovala výstavba tady toho nového opevnění v tom 17. století? Tak reagovala především na rozvoj dělostřelectva a na tedy vývoj v době 30leté války, kdy se přišlo na to, že to původní gotické opevnění pražské vlastně nestačí na nové vojenské technologie a novou strategii. Takže už vlastně v průběhu 30leté války tak bylo to původní gotické opevnění doplňováno různými hliněnými šancemi. Dokonce i na tomto místě právě 22. bastionu tak s velkou pravděpodobností byla jedna taková vlastně šance vybudována. Jedná se o publikaci od Vladimíra Kupky, Pražské opevnění. A zde vlastně vidíme znázorněné dobývání Prahy Švédy a zde vlastně Pořícká brána a tohle jsou nějaké pravděpodobně z hlíny tvořené šance, které jsou právě zhruba v místě toho 22. bastionu. Tento barokní bastion číslo 22 přiléhal k Pořícké bráně, která tvořila jeden z hlavních vstupů do města z východního směru. Pořícká se jmenovala proto, že přilehlá část Nového Města pražského se nazývala a stále nazývá Poříčí. Od raného středověku zde existovala osada, která byla posléze při výstavbě Nového Města zahrnuta do nového celku Nového Města pražského. Pořícké bráně se říkalo také brána špitálská, a to podle blízkého špitálu křižovníků, kolem kterého později vzniklo tzv. Špitálské pole, Špitálsko, což bylo předměstí nacházející se na území dnešního Karlína. Ve středověku se sem stahovala chudina a bylo to poněkud nebezpečné prostředí. Ještě v 16. století se udává, že se to udála spousta zločinů, vražd, loupeží a tak dále. Ale není to jediná konstrukce zděná, v případě toho bastionu vidíme tady ještě něco, vypadá to jako takový obří schod, je to nastavěno k té patě toho líce, toho pláště bastionu, co to je konkrétně tady, tahle ta konstrukce dole? Jedná se vlastně o takzvanou hradební stoku, je to vlastně původně potok, který vedl zhruba z prostoru dnešního Národního muzea a byl to potok, který vedl vlastně hradebním příkopem. Zdá se tedy, že v době, řekněme, už konce existence toho hradebního systému, čili v té druhé půlce nebo na konci 19. století, ten potok byl vlastně sveden do této stoky, která byla přistavená k patě toho opevnění. A tím se vlastně i trochu dostáváme k tomu samotnému konci opevnění. Dá se datovat konkrétně, kdy došlo k zániku? Boření pražského opevnění začíná k roku 1874 a právě tento úsek byl jeden z prvních, kde vlastně to opevnění bylo zbořeno. Přesto vlastně bylo štěstí, že se zde víceméně díky tomu, že došlo k navezení materiálu, tedy část toho bastionu, aspoň do několika metrové výše dochovala. Po zboření opevnění v 70. letech 19. století zde vznikly uhelné sklady přiléhající k dnešnímu Masarykovu nádraží. Sklady zde existovaly až do roku 1948, kdy zde vzhledem k rozvoji vnitrostátní autobusové dopravy vzniklo autobusové nádraží, které v těchto místech ve značně pozměněné podobě stojí dodnes. No a Vláďo, jaký tady bude další postup? Co se dalšího chystá, jaká fáze výzkumu se teďka bude odehrávat? Takže poté, co dokončíme exkavaci těchto sond, tak vlastně dojde k odtěžení toho prostoru hradebního příkopu a vlastně k celkovému odhalení toho zdiva, jak teda bastionu, tak té stoky a dojde k jeho začištění, následnému zaměření, fotodokumentaci,
fotogrametrii a tak dále. A další fáze se teda potom bude konat té vnitřní části hradu. Tam vlastně po té, co teda stavba nějakým způsobem rozebere to těleso toho zdiva, tak budeme pokračovat v sondáži prostoru, tedy toho náspu vnitřku bastionu. Dá se tam očekávat, že v tom náspu například budou nějaké zajímavé přemístěné materiály, nálezy? Nepochybně už vlastně ze sondáže, která proběhla v první fázi výzkumu, tak se tam nacházelo spoustu vlastně přemístěného materiálu středověkého stáří, i různé kostěné polotovary a tak dále. Takže tam nás ještě čekají možná nějaká překvapení. Ani možná nevíme přesně, jak vypadá terén pod tím. Jestli například pod těmi náspy nemohou být nějaké středověké nebo vlastně pravěké terény. Víme z nějakých vrtů, že ten terén se tady původně vlastně přirozeně svažoval a oni asi použili tu terénní vlnu k tomu, aby tomu vlastně přistavili ten bastion, čili nemuseli dosypávat tolik vlastně materiálu. Situace se tady trošičku změnila, protože se pod barokním příkopem nakonec ještě objevily terény starší, a to v podobě nějakých novověkých a dokonce i středověkých jám. Takže to je taková trošku novinka, se kterou jsme nepočítali, a rozhodli jsme se, že část plochy vykopeme ještě v síti čtvercových sond, které jsou dlouhé tentokrát 2x2 metry, a co se tam detailně odkrývá, na to se ještě podíváme. Kopeme v sondách terény, jak si už jsem zmiňoval, nějakého časně novověkého a dokonce i vrcholně středověkého stáří. Teďka vidíte, že řada těch sond už je dokopaných na písčité podloží a v řezech jsou vidět různé zásahy poměrně chaotického rázu, které se různě porušují. Výkopy jsou vyplněny takovými trochu heterogenními vrstvami, u kterých je vůbec problém odlišit hranice a tak. Celé je to ještě komplikováno situací, že vlastně podložím jsou písky a i ty výplně jsou písčité, takže docházelo k různému proplavování, louhování těch vrchních vrstev a třeba dochází i k tvorbě různých pseudovrstev a tak, vlastně louhováním toho organického materiálu a tak. Ale přesto se podařilo některé objekty rozlišit, například v této sondě, která bohužel, jak vidíte, po straně nemá příliš soudržné ty řezy v tom relativně čistém písku, tak v ní se daří odlišit nějaké 2-3 objekty, které by měly být ještě vrcholně středověkého stáří, což potvrzuje mimo jiné i tento zlomek hrnce s okružím, který je možné datovat snad někam do 14. století, aspoň předběžně. No a co vlastně bylo důvodem, proč se tady ty novověké a středověké objekty vyskytují? K tomu se zdá asi jediné možné vysvětlení, a to, že šlo o jámy na písek. O exploatační jámy, ve kterých se získával písek na stavební materiál, který byl používán hned tady za hradbami, například ke stavbě nového města, k různým stavebním aktivitám. Možná, že třeba mohl sloužit i jako stavební materiál potom v tvorbě toho pozdějšího opevnění. Těžko říci. Zdá se, že ta těžba probíhala docela dlouhé období, asi několika set let, než potom na tomto místě byl vybudován barokní příkop. Právě procházíme po koruně zdiva pražského bastionu číslo 22, kdy v tuto chvíli dochází k jeho postupnému rozebírání a to tak, že se vlastně snažíme to rozebírat po těch fázích, jak oni to stavěli. S tím, že to samozřejmě děláme v opačném gardu, takže ty nejmladší části, které oni stavěli, tak rozebíráme jako první. Zde můžete vidět takhle to zdivo a zde takové jakési kapsy. Tak to je dáno tím, že oni, když to stavěli, tak nejdřív postavili takový ten jakoby rošt, že vpředu byla ta plenta, zatím tohle kamenné zdivo a ty náběhy k těm pilířkům a poté vlastně v té poslední fázi vyplnili ty kapsy vlastně rovnaným kamenem prolitým maltou. A my to právě po těchto fázích rozebíráme, dělá se to vlastně
Většinou teda ty kapsy jsme dělali ručně, s tím, že teďka nám přijde na pomoc malý bagřík, který bude to zdivo postupně rozrušovat a pak se bude ručně vlastně dorozebírat. A s tím, že v tom hledáme občas i nějaké vlastně druhotně použité kamenné prvky, jsou to různá zbytky různých ostění, opracované kvádříky pískovcové, opukové a tak dále. Teď se budou vlastně v této fázi rozebírat ty pilířky a vlastně úplně jako na poslední fázi si necháme tu přední cihlovou plentu, která se bude muset opatrně rozebírat, protože ty cihly se vlastně budou vybírat v celku, když to půjde, a později se budou využívat na různé rekonstrukce zbytků dosud zachovaného pražského opevnění. Vidíme odhalenou spodní část, která nám do této doby byla skryta touto hradební stokou, kterou můžeme vidět zde, případně zde. Takže už se nacházíme skutečně u paty. Můžete vidět došované kvádry z pískovce, které se vždycky stavěly u základu toho opevnění. V tuto chvíli už probíhá za zdivem bastionu archeologický výzkum, kdy vlastně zkoumáme sondáží těleso náspu bastionu. Archeologický výzkum za bastionem odhalil, že pod novověkými navážkami, které byly k zadní straně zdiva opevnění přisypány, se nacházely zhruba 4 metry mocné terény raně novověké a středověké, do kterých bylo zdivo bastionu zahloubeno. Dle charakteru vrstev a nálezů z nich se dá usuzovat, že se zde před výstavbou barokního bastionu nacházelo rozsáhlé smetiště, které vyplňovalo prostor před původním gotickým novoměstským opevněním.